Dle svého vkusu. Vyčarujte křupavou strouhanku nebo lahodné krémy. Je taky ideální pro lování ryb. Vyzkoušejte to taky se sušenkami. Nebudete mít drobečky po celé kuchyni. Udělejte fantastický korpus na cheesecake během několika sekund. Nastrouhejte čokoládové hobliny na zmrzlinu nebo jí... Z místa, kde se podle určitých svědectvích znesl obytný dům do vzduchu a následně odletěl směrem k lesu, kde se zhřítil. Ano, ať to zní jakkoliv šíleně nebo jako špatný vtip, je tomu tak. A tady, pane Richard, vám to dosvědčí. Je pravda, pane Richarde, že se tady na vesnici zvedl obytný dům a vyletěl do vzduchu? No já nevím, co bych tomu řekl, ono to zní šíleně, ale ten barák prostě zlítl. Prostě jsem šel na procházku a co nevidím, tamhle začínající se dům, který letěl jak za les a tam se zřítil. No já byl na omlení. Děkuji, pane Richarde, za svědectví. A pokud nám, milí diváci, nevěříte ani teď, tak se za moment pustíme nahrávku, kde je všechno nahrané od jednoho svědka. Dámy a pánové, ale upozorněme, že to, co právě uvidíte, si těžko chápe. A jde opravdu vidět, že se tady děje něco šíleného. Slyšíme se? Funguje to? Výborně. Zdravím vás, pánové. Vaše reportáž se zatím zdá být celkem nudná, tak jsem ji přišel trochu oživit. Tome! Nemám čas potom. Ne, tak na úvod bych vám řekl jeden vtip, který jsem nedávno slyšel. Jo, poslouchejte, jo. To je za blbost, vole. Víte, proč voda nežije? No tak čum, vždyť on přerušil vysílání. Přece protože skapala. Je jaká kravina, jsem ti na to nemohl čas. A teď mě dobře poslouchejte. Ty vole, vždyť já ho znám? Kurva, to znáš. No to je ten hajzl, co mi minule ukradl. A co ti okrad? Tu krabičku. Do prdele krabičku. Ten banák. To jsem byl já. Nebudu vám tady objasňovat, jak jsem to dokázal, stejně byste to nepochopili, tupouni. A věřte, že to není jediný trik, který vám hodláme ještě ukázat. Týden nějakým způsobem mě okradli. Že mě odhodil. Počkej, co v té krabičce bylo? No, to není důležitý, vyfoď ho. No, budete moct jenom dívat a nebudete s tím moc nic udělat. Jo a mimochodem, myslím, že tohle je vaše. No vidíš, že už zmizel. No tak zjistíme o něm jméno, adresu, odkud se to vysílalo, musíme ho najít. Tak to mám do prdele asi zjistit, když mi zrušili oprávnění. No tak si k tomu sedni a hlavně to udělej, a rychle.
Co tady chceš? Posaď se. Tak co mi teda chceš? Koukám, že si náležitě užíváš síly, kterou jsem ti zapůjčil. Co se ti povedlo s tou televizí? Že jo? Ale přívěsek není hračka! Musíš přemýšlet o tom, jakým způsobem ho užíváš. No a co, Ježíš, tak jsem si z těch reportérů trochu vystřelil, to je toho. Ano, sranda musí být, to se ví. Ale vysvětli mi jedno. Proč si tak rychlým způsobem na sebe připoutal tolik pozornosti najednou? Vždyť teď o tobě ví celý svět. Ježíš, když jste vy sám říkal, že by to mohl být chaos, tak já vám ho tady nastoluju. Proč si teď protiřečíte a chcete mi to odepřít? To jo, ale rozum používat. Vem si, že do několika minut o tomhle incidentu budou vědět všichni. Všichni a všude. Ale aspoň bude zábava sledovat, jak se s tím vším popereš. No vidíte, sám říkáte, že to bude zábava. Ano, zábava. Teď se ještě směš. Ale však on ti ten smích brzy přejde, až se na tebe ze všech stran snesou haldy fízlů a všechno možný. To už záleží na tobě, jak se k tomu postavíš, jak se teď zachováš. Jenom tě upozorňuji, že jsi na sebe možná vzal až příliš velké sousto. Ale prosím vás, nechte toho už. Přece, když mám tohle, tak se mi nemůže nic stát. Ach, milý chlapče, přívěsek tě ještě nečiní nezranitelným. Pamatuj, že i on tě může zradit. A až ti poteče voda do bod, tak já ti pomáhat nebudu. Ale o to vás ani nikdo neprosí, já to zvládnu sám. No, jen aby. Ale žádný strachy, už jdi, prosím tě. Pamatuj na mé moudré rady. S přívěskem zacházej vždy s rozumem a s rozvahou. Pavle, pojď sem, už to mám. Ok, je to on, že jo? No. To je super, jde on? No, jasně. Před 3 lety jsem těšil případ jeho mámy, jak se oběsila v koupelně. Tady to bylo nějak, no, protože on prostě ho platil mu vysokou školu, když on tam nechodil, no. No, tak tam zajede. Hlavně jakoby teď to bude známý případ, že tam prostě budou ti všichni to budou o něm něco chtít vědět, že jo. No a nemohl bys tam zajet dneska, já nemůžu. Proč nemůžeš? Ne, šéf potřebuje dodělat něco, musím to poslat večer. Jako uvidím, jestli tam trefím, že jo. No něco nafoť, ale hlavně žádná akce, prostě jenom fotky. Chci o něm něco vědět, co dělá, jak tráví čas a podobně, jo? Jsou ty háje, jo. Se podíváme, kde se pán nachází. To mám mít, jo, dobře.
jenom prosím vás, se omlouvám, ale nevidí jste někde tohohle pána? Prý bydlí někde tady v okolí, v nějakém baráku, nevíte, kde bydlí? Neviděl. Takže nevíte, jo? Ne. Děkuji moc. No co čumíš, ha? Co děláte, jak jsi to udělal? Buď ticho. Teď si budeš pamatovat, že mě nemáš co fotit. Co to má znamenat tohleto? Teď se doma můžeš pochlubit, co jsi tady zažil. Ty vole, co je? Teď mi už asi hodně těžko věřit, jako. No. Ale to není vůbec žádný normální člověk. Já jsem tam prostě jsem chodil po té vesnici. Pak jsem viděl nějakýho chlapka, měl nějaký z těch hnědých starý oblečení. Neřekl bych, že to je on, že nějaký dědek, nějaký homelessák. Ale on to byl on. On měl roušku, měl nějaký brejle, nevím kde to vzal. Jsem ho pronásledoval. A furt mě tak jako divně díval podekle, tak se teda jsem ho chtěl vyfotit. A on si toho všiml, že jsem ho chtěl vyfotit, nevím jak, bylo to ze zádu, ale prostě si mě všimnul. A z ničeho nic, natáhl ruku a sebral mi ten foťák. Ale až tak na 10 metrů. No ano, to se stalo i mně. Minulý týden. To je jako nějaký čaroděj nebo co, že mi tady bere věci na dálku. To není normální člověk. Spiderman, že pavučinu natáhne a sebere mi to, nebo jako to mělo být. Mně sebral takhle tu krabičku, chápeš? Mě strhl na zem. No mě taky strhnu, ti to říkám. Já beru zbraň a jedu tam. No možná máme slavný, když ho chytneme jako první, ale já pojedu sám. Tebe už znám. Zůstaneš tady, jo? A nebude jako lepší, když tam půjdu s tebou. No nemůžeš, to hrozilo by to akci, jako znát tvůj obličej, takže nemůžeš. No dobře no. Počítám, že na pistoli. Žádný kouzelnický triky platit nebudu. A ještě něco si k tomu Všechno budete děkuju. přát? Tak, 36 korun a 400. Potřebujete něco? Stůj! Tak doufám, že po druhý ti to stačilo. Po třetí bys nemusel vyváznout živej.
Ty hajzle! Už mě sereš, kde seš? Ani si dej. Tak, ty to hezky polož. Opatrně. Jestli ne, tak máš kůlku v hlavě. Ruce nahoru. Vyklop, v čem je ten fíl. A hezky bez keců. Jak to děláš, že mě schodíš na zem, aniž bys na mě šáhnul? Házíš na mě věci, aniž bys na ně šáhnul? Posíláš na mě pneumatiky, aniž bys na ně šáhnul? Fakt to chceš slyšet, jo? No a hezky rychle. Tak mi z mých věcí vyndej takovej přívěsek duhovej. A k čemu jako? To je jedno, prostě mi to dej, jinak to nepůjde. No, tak mě puste, já to jinak nemůžu udělat, jo? No to zapomeň. No tak mi to nasaďte, no. No ale jestli mě vodíš za nos, dostaneš co pro to. Ale teď mě stejně musíte odboulat, potřebuji k tomu minimálně 1 ruku. Doufám, že se vyplatí ti věřit. Jednu ruku maximálně. Jakýkoliv rychlej pohyb znamená kulku v hlavě. Tak teď pozorně sledujte. Prosím, myslím, že jako důkaz to stačí. Takže mi říkáš, že ten blbej přívěsek ti umožňuje tohle dělat. Jo, ale ne tak docela. Ruce za záda. Jak tomu zapotřebí výcvik,
který vám ale rád prozradím. Takže to uděláme takhle. Já tě teď zase spoutám. Dojdu pro kolegu a s ním to všechno se píšeme. A tuhle tu hezkou věcičku ji samozřejmě beru. A se vrátím během minuty, tak tady nedělej žádný vtipný vylmeniny, jo? Blbec. No tak jsem spát. Prdele! Hej! Těžký den, co? Tak přece jste mi pomohl. Přecenil si svoje síly, co? I když na druhou stranu, to s tím falešným přívěskem, to si zvládl bravurně. To by ani mě samotného nenapadlo. Snažil jsem se, no. Je hezké, že ti stále zůstává dobrá nálada, ale málem ses dostal do pěkného průseru. Máš ještě zkrátka hodně co učit, ale myslím, že jednou budeš hoden nastoupit na moje místo. Jak to jako myslíš? I můj čas se jednou ubere ke konci. A až se tak stane, máš možnost zastoupit moje místo. Dostaneš veškeré moje schopnosti a podobně. A ubereš se do světa, o kterém se ti ani nesnilo. No, můžu o tom popřemýšlet, ale nevím, jestli chci zrovna tvoji podobu. Tak přemýšlej. A hodně štěstí!